Vítejte u nového videa v Rivals a mám tady hosta, mého kámoše a v druhém partu vám řeknu jeho jméno. Nebo možná i dneska, uvidíme. Tak, jdeme hrát, já tě pozvu. Okay. A jdeme to. 2v2. Jo, dobrý, jde to. Jakože tenhle host umí hrát hodně dobře Rivals. Takže myslím si, že tohle video vás bude bavit. Jo. Prosím, ať to nefailo. Jupi. Tak, jdeme tam. Jaj. Tak. Doufám, že se mi to povede, jinak by to bylo docela nic. Yes. Ne. Mě by se hodil rail sheet, kámo. Ne, zabili mě. To je docela na nic. A aspoň David tam je dobrý. Cože? Já to nevadí, to je jedno. Já možná teďka asi tam raději nevylezu, nebo uvidím, zkusím někoho zabít raději. Dobrý, tak já jdu. Dobře, David. Tak teď jsem prozradil jméno, no nevadí. No, takže prostě host se jmenuje David. Wow. Ale to bylo docela těžké říkat jméno. Já jsem dal sniperkou. On taky na věži. Nebo to je David? Jo, to je David. No. Ne. Co to má za skin? Já jsem ho neviděl. To nevadí. Jsem to má nemusel. Dobrý, no. Tak. Někdo tu neumí lézt na jeřáb. To jo, no. Cože? Bacha. Jak jsi to zebral, ten borec? Ne. Jak je mohl s rukama? Tobě se to seká, že? No jo, docela jo. Ne, jako ne. Někdy se mi to bál.
Yes. To... Ne, my nemáme nikdy u nás zvěřátka. Ta sniper je moc OP, hej. To jo, konečně je řáb u nás. Jupi. Jdeme nahoru. Ne, dáme ze snajpou. Kámo, pojď, David, to dáš. Kámo. Já. Dobře. Protože mi to ukazuje, že jsem ho já zabil. No právě. Co to bylo za lag, kámo? Já prohraju na čas. Měl plná, já měl padat. O, kdo umře? Les první, Domčo. Ok. Jaj. Dobře. On mě zabil. Hej. Oni mi dávají přes ten štít. Kámo, oni jsou otravní fakt. I tak pak můžeme zkusit splash. Jo. Nevadí. Oni byli úplně nejťáci, ale... Ten jeden má víc jak level 100, protože nevím rampy. To jo, no. Schválně lidi napište, jestli byste chtěli druhou part Rivals. Nebo nám napište, jakou hru by jsem mohl třeba jestli zkusit zahrát. Kdyby se mi to aspoň načetlo. Jo, jsem to akorát řekl. Dělají už srandu. No, Jo, dobré. čo? No, Mně to líbilo. tak počkat. Protože mi to ukazuje matching teďka. Dobrý, mi to líbilo, tak jdeme ještě jednou. Připojuji se na Rivals. Ale už A tě tu už. vidím. Já už tam budu. Dobrý. Plus. Invite, dobrý. Domčo? No, Mohli bychom udělat takovou věc, že tu jsou game mody a teď je to nějaký headshot echo. Tak to bychom jo, to bychom mohli. mohli. Uvidíme, jestli ještě v tomhle videu možná, nebo až v druhé part. Možná to stěneme ještě teďka, jako. Uvidíme. No a my se to teprve načítáhnou nic.
To je level 1 a 1, tak to dám i sám. Uh, Prostě to je level 1 a 1. no, musíme zabijou, tak to bude trapas. Já nehraju špatně. A jedna byla AFK, to jsem. Dobře, Domčo. Tak, jdeme. To asi stínem, to bude rychlá hra. Ta jedna bodina je AFK. Můžu si pro ní. Tam je. Tak, a níznu. Ne, on mě zabil, to je trapas. No, nebo. Hej, lidi, aby to bylo fair, tak já si dám začátečný loadout, jaký má on. OK, tak to bude dobré. Dobré, no. Nej, tak a jaký má loadout? Já se ho taky dám. On má assault, Mhm, handgun, mhm, fist mhm. a granát. Tak jdem na to. Tak já tu na tu borinu mezi tím. On má 100 livla. Jaj. Tu je. Dobře. Já jsem na něho šel rukama. Kdo zabije? On mě dal, kámo. Tak to je trapa. No, on je tutaj. On je dobrou věcí. Jako hrajeme stejný loadout jako on, takže třeba už jsem mohl docela naučit. Dobře. Já jsem si assaultku hodně vyupgradil. Jako jestli to nebude 5-0, tak to je hodně velký trapas, protože dohrajou dva lidi, kteří mají jeden level 53 a jeden 84 proti jednomu člověkovi, který má level 1. Já máme kámo. Ale strašně dobré. Tak 130 máme, myslím. 130 myslím. 137. Asi, dobře. Pistolka. Dobře, dáme ten VPčko. To stihneme ještě ten mod. A jak se jmenuje? Head honcho. A to jde jenom 3 versus 3, tak ještě někdo bez s náma. Nemůžeš přibrat bráchu. On teď nechce hrát. A možná i v plat 2 bude s náma možná hrát. On mi to dá ale všem snipu, jako kdyby. Bo vlastně ne, ty nemusíš vlastně hrát. Já bych si snipu na tohle hrál, protože Já tež. snipe teď snížili hitboxy v sezóně 3, která je teď, takže ona je jakože horší. Dáme shooting range? Ok, kde to je? Tady. Jo, to bude mega obří. Ne, já jsem headhunter. Jo, mě nesmí zabít, a vy mě chráníte. Já mám jenom ruce. Aha. Jo, zabil jsem člověka.
A jumper má. To je kdo, králové? To jsou proti nám. To nemůj. Jde od nich headhunter. Podle mě... Tady ten fialový. To byl já jsem ten fialový. Ne, oni mě zabili. Už nechci být head. Jo, dobré. No, já jsem Už ho. nejsem. Ty jsi Domčo head hončo? Jo, jsem. No to je, to je. Tak kouk, já budu raději nahoře. Tam je head hončo. Utíkám. Jej, našli jsme jejich head honča. Tak to je dobře. Já budu jenom zdrhat. Dobře. On spadl z mapy. Ne, tak to bych nechtěl tam, ten se mega strapnil. Kdo je head hončo? Já ne. Tady ten boreček. Ten druhý. Já jdu furt za ním. On dal jsem mu. On má grefku, ten je jejich head hončo. Ale neumí se dívat. Tam je. Tady. Headhunter. Jej head honča. Kde je jejich head hončo? Tam je head hončo. Já jsem se zabil z Ne, nějakého on mi důvodu. dal. Jak? Já jsem head hončo. Jej. A proč já mám tu špatnou zbraň? Se nemůžu ani vyměnit. Jakou máš? No tu, co má ten laser. Jo, no je špatná. Ne, A ty oni jdou má... po mně. Oni jdou po... Mě zabil headhunter asi. Yes. Zabil jsme jejich head hončo. Ne, Domce je head hončo. já jsem headhunter. To je divné jméno headhunter. On se nehýbe, ten je. Už se Běžte po něm. No, že oni jdou po mně, jdou prkna. Zdrhám. Tohle bylo rychle. To jo. On je head hončo. Vidím. Kde je? Aha. Head hončo to lívil. Žijím. Asi. Já jsem. Headhunter. Musíš vyhrát. Já tě budu jenom chránit. Já budu zdrhat. Já nebudu útočit na head honča ale budu tě chránit. Security guard. O, tak On je musí být super. po head hončovi. Security guard utíká víc a jde po head hončovi. Já se mám konec mapy. Já mám 135, mám 130. Ne, pomoc. Kde je? Tady je. Pomoc, zabijte ho. On mě dá jinak. Ne, on mě dá. Já jsem se snažil, ale Já, jsem head hončo. tam je vidím, Já jsem head hončo. já vidím jejich headhunter. Jdu po něm.
já mám sečo. Já jdu po Headhunterovi. Já taky. Ne, o tu nějaký boraček, tak Mám medkit. mě zabil Headhunter asi. Počkej, proč jsem živý najednou? Headhunter. Kde je nějaký jump pad? Headhunter, já se... Ale Ať mi padne medkit. mě to oživilo, kámo. Tam je, ten noob. Ne, on je zabil Headhunter. Ty vogo. Prosím, ať jsem Headhunter. Headhunter. Já nejsem Headhunter. Takže tam prvně Headhunter. Ty vogo. Jdu po Headhunterovi. No, nejde zase. On mě zabil Fist, kámo. To mi fakt jde. No nic, jsme prohráli. Hele, jako Headhunter mě moc nebaví. Jo, tak tohle bude asi konec, takže čau ty lidi, bude možná druhá part, takže čau. Čau.